získáváme energii slučováním jader. Ten obrázek, co tady je, tak pravidelně navštěvuje více, ho vidím si, že už asi po třetí. A to je vlastně graf vazebné energie jádra. Ten nám ukazuje, že vlastně vodík má tu vazbu nejslabší, jo, je to otočený ta osa, naopak železo jí má nejsilnější. To znamená, že když my budeme slučovat ten vodík na helium, tak tady ten schod, to je vlastně energie, kterou z toho získáme. A takhle postupně, když budeme slučovat ty prvky, půjdeme takhle postupně k železu, tak furt jsme schopni z toho získávat energii. Pak se ten graf začíná zvedat, takže tady na druhé straně energetické tabulky je uran a zase když jdeme od uranu, takhle zoleva, tak zase nám to klesá, když nám to klesá, získáváme energii. Takže vlastně pomocí jaderných reakcí jsme schopni získávat energii dvěma způsoby. Ten první, to je fúze, o které se budeme dneska povídat. Ten druhý, to je štěpení, to už jsme skrotili, máme tenhle, máme Dukovany, tam to všechno funguje. Tak, takže to je fúze. Otázka je, proč to chceme? Proč to chceme udělat na Zemi, čemu nám to bude? Na to je velice jednoznačná odpověď, a to, že to je nejlepší zdroj energie, což je zároveň teda velice silný tvrzení. To se pokusím teďka ukázat, proč to tak je. Je to nejlepší zdroj energie z toho důvodu, že tady je ta reakce, kterou by ty fúzní reaktory, alespoň té první generace, měly provádět. Je vlastně vezmeme jeden atom deutéria, jeden atom tritia, je nás to helium a neutron. Dobře, deutérium, to se vyskytuje normálně v přírodě, jeden z 6500 atomů vodíku na naší planetě je atom deutéria, takže zdroje deutéria jsou. Tritium jsme schopni vyrábět velice levně z lithia. Takže tím pádem z jednoho litru vody jsme schopni pomocí tady té reakce vyzískat 21 gigajoulů energie. Jo, samozřejmě to je jakoby 100% účinnost. Jo, ten reálný reaktor může mít jako třeba desetinovou účinnost, takže ta reakce bude získávat méně energie. Ale tohle je jakoby mez, kterou jsme schopni dosáhnout pomocí téhle reakce. Když to srovnáme, ten fúzní zdroj s uhlím, tak tady je vidět jednoznačně, že 21 gigajoulů na litr vody proti tomu stojí 31 megajoulů na kilogram uhlí. Jo, tisícinásobek, nebo méně než tisícinásobek, ale přece jenom rozdíl řádu. Navíc tady to je jako černý uhlí, který do budoucna se počítá, že se nebude používat na výrobu elektrické energie, tam se počítá právě s tím hnědým uhlím. Další věc je těžba. Tady my vezmeme ten kilogram uhlí, spálíme ho. To uhlí jsme vytěžili, vzali, spálili. Tady my vezmeme ten litr vody, vybereme z toho ty atomy deutéria a zbytek vody normálně můžeme dál použít. Vypít, chladit s tím, cokoliv s tím dělat. A poslední věc jsou emise. Zatímco tam jsme viděli ta reakce, že vlastně z dvou vodíků my vyrobíme helium. Helium je drahé, můžeme ho zachytávat, prodávat. A když unikne do ovzduší, tak akorát budeme všichni mluvit směšně vysokým hlasem a nic s tím se nám nestane, biologicky je naprosto neškodné. Zatímco uhelné elektrárny, a to jsou i plynové teda, mají tu nevýhodu, že uvolňují hlavně teda oxidy dusíku, oxidy síry a pevné částice. Takže proti uhelné energii vidíme, že ta fúzní má daleko víc předností. Další zdroje energie, tak to jsou ty štěpné elektrárny jaderné. Oproti nim, tak hodně se hovoří o bezpečnosti, protože štěpná elektrárna funguje na takovéto řetězové reakci, kdy vlastně začneme s tím, že neutron střelíme do velkého jádra, z toho vzniknou nějaké dva produkty, rozletí se další neutrony a takhle postupně se množí a množí ty neutrony. A proto je právě velký problém, když dojde k nějaké havárii, které elektrárně, že ta reakce je sama sebe udržuje. Ostatně byly zde geologické období, kdy fungoval přirozený štěpný jaderný reaktor na naší planetě. Co se týče fúzní energie, což uvidíme záhy, tak ty podmínky dosažení té reakce jsou takové, že v okamžiku, kdy dojde k nějaké havárii v té elektrárně, tak ta reakce skončí velice rychle. No, to je ostatně důvod, proč jakoby, tu fúzi pořád nemáme, protože je strašně těžký dosáhnout. V okamžiku, kdy se ty ideální podmínky začnou naruší jakkoliv, tak se nám to rozplyne a je hotovo. Další věc je, že se tam pracuje s velice malými množstvími.
To znamená, že když by teda došlo k tomu, že ten reaktor by nějak prasknul nebo explodoval, tak se rozptýlí do ovzduší velice malé množství velice slabě radioaktivní látky. Takže ta bezpečnost je úplně někde jinde než v případě toho štěpného zdroje. A poslední velký problém štěpných elektráren je jaderný odpad. Samozřejmě ta fúzní elektrárna, jak jsme viděli, při té reakci vzniká neutron. Neutrony postupně narážejí do toho materiálu, který je ten reaktor udělán, a ty materiály se začínají měnit na radioaktivní materiály. Tady samozřejmě máme jaderný odpad z toho paliva, ale ta výhoda té fúzní reakce je v tom, že zatímco, když se zeptáte, co se stane, když střelíme neutron do tady toho atomu, tak odpověď je, jak už to tak ve fyzice často bývá, jak kdy. Nejsme schopni přesně říct, jsou určité pravděpodobnosti, jaké materiály vzniknou. Tím pádem vznikají materiály, které mají velice dlouhý poločas rozpadu a musíme je uchovávat někde prostě hluboko zakopat. Při tom fúzní reakci, tak jediný radioaktivní materiál, který vzniká, tak to je vlastně opláštění toho prostoru, kde probíhá ta reakce. Tím pádem my jsme schopni vybrat takové materiály, o kterých víme, že když absorbují neutrony, tak se z nich stávají velice slabé zářiče a mají poločas rozpadu takový, že jsme schopni ty materiály recyklovat. Hovoří se o tom, že vlastně ten reaktor potom se doslouží, tak bychom měli z něj získat materiál, který bude potřeba někde uchovat 50 let, aby přestal být radioaktivní, potom jsme schopni ho znovu recyklovat. A samozřejmě tím, jak jakoby se bude naše znalost materiálu zlepšovat, tím jsme schopni vyvíjet jakoby materiály, které budou vhodnější a vhodnější pro uskutečnění těch reakcí. Takže tady vidíme, že tady už máme teda trošku jako vidíme určité minusy, že nějaký jaderný odpad je, ale v porovnání s tím štěpením je to daleko někde jinde. No a poslední kategorie zdrojů energie jsou obnovitelné zdroje energie. První věc je, že to je silný regulovatelný zdroj, což zpravidla říkají zastánci uhelné lobby, že prostě nemá smysl stavět větrníky, když můžeme postavit jednu vodnou elektrárnu, u které nemáme problém zima, léto, den, noc, ale to platí i teda ten fúzi, ale tady jde o to, že ta obnovitelnost tady není. Říkali jsme, že musíme něco získávat. Deutérium momentálně nazýváme zásoby na miliardy let. Budeme počítat i s tím, že prostě konzumace energie, spotřeba energie poroste. Pořád nemáme zásoby na miliardy let. V tomhle horizontu už najednou i ty solární panely přestávají být obnovitelné, protože za 6 miliard let se ze slunce stane červený obr a už to úplně nebude pro nás tady jako vhodné. Takže o zásoby deutéria se bavit nemusíme. Pak je tady zavřená mítka, a co to litium, ze kterého získáváme tritium. Tady je takový hezký graf, jak vlastně funguje elektřina v České republice dnes. A tady, když bychom zachovali tu výrobu elektřiny, kterou máme teď, což je 88 terawatthodin ročně, tak na to, abychom byli schopni to provést nebo vyrobit stejné množství energie pomocí těch fúzních reakcí, nebo té základní fúzní reakce, tak by nám stačila 1,5 tony lithia celou republiku za rok. Není to, jakoby zanedbatelné množství, ale jako je to pořád málo. A co je hlavní, je, že to jde i bez lithia. To uvidíme potom posléze, že poté, co skrotíme tu základní reakci, tak bychom měli být schopni se posouvat dál a dál a zbavit se i té závislosti na tom lithiu. A co je hlavní, tak třeba právě ty solární panely taky spotřebovávají různé vzácné kovy, které se musí taky někde těžit, zatímco ta fúzní elektrárna to nemá. Tam se vyrobí jeden reaktor s poměrně surovin, které nejsou zase neobvyklé a je schopen fungovat a vyrábět velké množství energie. Takže doufám, že jsem vás přesvědčil, proč je to dobrý. V ten moment přichází otázka, proč to ještě nemáme. Když se takhle zeptáme, tak je dobrý se pak vždycky proč to ještě nemáme? Tak, základní věc je Coulombova síla. Ta nám říká, že když máme elektricky nabité částice, tak když mají stejný náboj, tak se odpuzují, když mají rozdílné náboje, tak se přitahují. Dobrý den.
Jo, takže když chceme slučovat jádra toho vodíku, tak narážíme na problém, že ta jádra jsou plně nabitá, to znamená, že se navzájem odpuzují. My potřebujeme je poslat proti sobě takovou silou, abychom to odpuzování překonali, abychom se dostali tak blízko, že začne fungovat jaderná síla, která přitáhne, uvolní se ta energie. Takže to je velký problém a samozřejmě, že to se dá řešit, že prostě jsme schopni postavit nějaké dílo, které bude střílet částice a bude střílet nějakého terče a bude tam docházet fúzi. Samozřejmě, když o tom přemýšlíme jako o energetickém zdroji, tak musíme zohlednit to, že my chceme stanovit takové podmínky té reakce, že ta reakce, když proběhne, tak se uvolní ta energie, když bychom stříleli do nějakého terče, tak ta uvolněná energie se použije na to, že ten terč, do kterého střílíme, se ohřeje, to teplo se vyzáří, je to k ničemu. My potřebujeme mít to plazma v takovém stavu, že v něm probíhá ta reakce a uvolňuje se ta energie takovým způsobem, že jsme schopni ji nějak dále využívat. To popisuje tady ten graf, to je takzvané Lawsonovo kritérium, které nám ukazuje, tady na jedné ose je hustota toho plazmatu a teplota, součin, a tady je hustota a čas, a tady je teplota. A to nám ukazuje, jak vlastně ta hranice je, že vlastně my musíme se dostat jakoby nad tu křivku. Jo, tady je ta nejjednodušší reakce, o které jsme mluvili předtím, to je deuterium tritium, o těch dvou budeme mluvit potom v závěru. Vlastně celou dobu, co se lidstvo snaží provést fúzní reakci, tak se snažíme udělat tu motorovou reakci. A vidíme, že tady je nějaké minimum, je to přibližně 150 milionů kelvinů. Takže snažíme to plazma ohřát na 150 milionů kelvinů a mít ho buď to dostatečně husté, anebo to udržet dostatečně dlouhou dobu, abychom získali reakci, která je použitelná pro výrobu energie. Takže vidíme, že to není jen tak, a to je vlastně to, o čem se mluví u té bezpečnosti. Protože aby to bylo zahřáno 150 milionů kelvinů. Ta látka, té látky tam není tolik, velice, že no, vidíme, že může být hustá, ale každopádně nikdy není tolik, aby okamžitě prostě nevyzářila svoje teplo do okolí a neochladila se pod těch 150 milionů kelvinů. Udržet něco při takové teplotě je poměrně těžké. Je jasné každé. Takže jak to teda udělat? Takže s tím souvisí otázka, jestli to někde funguje. Samozřejmě funguje to v jádrech gest, už jsme tady o tom mluvili na jaře. V těch jádrech gest tam to funguje tak, že ty hvězdy jsou natolik masivní, že tou vlastní tíhou té hvězdy se v jádru vytvoří takové podmínky, je tam tak velká hustota toho plazmatu a tak velká teplota, že ty reakce tam probíhají. Samozřejmě touhle cestou jít úplně nemůžeme na zemských podmínkách, protože nemáme tolik hmoty, jako má Slunce. Musíme tedy použít něco trošku jiného, takže něco podobného gravitaci. Něco podobného gravitaci podle Einsteina je setrvačnost, to je první možnost. A druhá věc je, máme spoustu nabitých částic, potřebujeme je nějak udržet, tak to se nejlíp udělá magnetem. Takže dvě možnosti, jak to můžeme udělat, je setrvačnost a magnetismus. Setrvačnost to využívá inerciální fúze. Tam, vlastně jak jsme viděli to Lawsonovo kritérium, tak tam je ten přístup, že máme vysokou hustotu a krátký čas. To znamená, že vytvoříme velice husté plazma, které bude existovat pouze po krátký čas, ale dosáhneme té teploty, vyrobíme energii a bude to fungovat. Ten princip je nakreslen tady, my vlastně máme nějaký terčík, do kterého začneme ohřívat. Tím ohříváním se nám začne stlačovat to jeho jádro a když se nám podaří stlačit natolik, to exploduje, tak vlastně v tom plazmatu zažehneme tu reakci a bude to dobré. Tohle se podařilo, takhle vlastně funguje vodíková bomba. Jedny byly i koncepty, které počítali s tím, že by se mohly použít atomové případně vodíkové bomby pro zažehnutí těch reakcí. Naštěstí to nikoho nenapadlo vyzkoušet. Zůstalo to pouze teoreticky. Co proto můžeme použít? Líp je laser.
Samozřejmě tam narazíme na několik problémů. První je, že my potřebujeme vyrobit to palivo tak, aby bylo naprosto dokonale homogenní. Protože když budeme mít někde nějaký chuchvalec, který je trošku hustší než zbytek toho terčíku, tak se nám bude zahřívat trošku jinak, nevytvoří se nám ten tlak, nedojde k zažehnutí reakce. Potom, kromě toho, že ten samotný materiál je homogenní, tak potřebujeme, aby ten jeho ohřev byl rovnoměrný. To znamená, ze všech stran se to musí zahřívat stejně. Kdybychom pálili z jedné strany, tak nám vlastně projde ta tepelná vlna skrz. My potřebujeme, aby nám to působilo ze všech stran, aby došlo k tomu zážehu uprostřed. K tomu, aby se docílilo té rovnoměrnosti ohřevu, tak se vytvořily takové to spalovací komůrky, kdy vlastně ty lasery fungují tak, že se tím laserem se pálí, nebo více lasery se pálí právě do té komory, a ta je z materiálu, pravidla nechám platina nebo iridium, který začne vysílat rentgenové paprsky. A ty způsobí to zahřátí té kuličky. Jo, ta kulička toho paliva, jaké se používá v testovacím nařízení National Aviation Facility v Spojených státech, tak to vypadá takhle pro ukázku. Takže vidíme, že to úplně není jen tak. Co se týče toho, jak by elektrárna fungovala, to je vždycky tady teda schéma obdelné elektrárny, ale pozor, to vás nemusí vůbec mást. Ta elektrárna fungující s inerciální fúzí je úplně stejná, až po tady toto zpracování uhlí. Tady z toho řáku jsou ty lasery a tady takhle se tam střílejí ty kuličky a zbytek funguje stejně. Což naráží na několik problémů. Za prvé, v dnešní době pořád nejsme schopni vyrobit lasery, které by měly nějakou zhodnou účinnost. To znamená, že ta energie na vytvoření toho laserového pulzu je několikanásobně vyšší, než má ten puls sám o sobě. Navíc to pracuje s turbínama, ty turbíny nemají úplně ideální účinnost. A poslední věc je, že my musíme vyrobit dokonale homogenní kuličku z toho paliva a tím pádem ta výroba toho paliva je velice finančně náročná. Takže to je vlastně celý problém té inerciální fúze. Do dneška se nepodařilo tady tu metodou tu fúzní reakci provést. To bohužel je. A vypadá to, že se to asi tak nepodaří. Otázka je, že vystávají i otázky, jestli je to vůbec fyzikálně možné, protože vždycky, když se jakoby posuneme dál, máme úplnější laser nebo cokoliv, tak vždycky se objeví nějaký nový problém, který musíme vyřešit, aby to fungovalo a nedaří se to zatím. Takže to je teda ta inerciální fúze, která využívá tu setrvačnost. Dál se budeme věnovat teda tomu magnetickému udržení. To přistupuje k tomu Lawsonovu kritériu úplně z opačné strany. Máme nízkou hustotu plazmatu, ale budeme ho držet dlouhý čas. Jak jsme schopni to udělat? To je jednoduché, to je pomocí Lorentzovy síly. Když máme takhle magnetické pole, tak nabitá částice nám takhle hezky začne se točit kolem po šroubovici. To je hezký, my bychom ale chtěli to udělat úplně naopak, naštěstí to tak funguje. Když máme takhle kruhové magnetické pole, tak ty částice nám letí takhle hezky hodně. Což je úplně super, takže my uděláme teda dlouhou rouru, kterou obalíme cívkou. Ta cívka bude vytvářet potřebné magnetické pole a ty částice nám budou lítat dovnitř, budeme mít plazma, budeme ho mít dlouho. Ale tady ten koncept naráží na to, že aby to fungovalo, tak potřebujeme mít tu rouru nekonečně dlouho. Protože co se fakt děje tady na tom konci? To je problém. K tomu první řešení tohoto problému byly takzvaný magnetický zrcadla. Nápad byl velice jednoduchý, tady máme tu trubku, které jsme mluvili, a ten konec, tak to uděláme tak, že ty magnetické pole začneme zesilovat, ty siločáry se začnou zbíhat a podle propočtu tam bude docházet odrazu. Problém je, že když ty magnetické pole dostatečně zahustíme, tak se to plazma přestane chovat lineárně, začne se chovat turbulentně a ten odraz neprobíhá. Takže tady to byla taková základní myšlenka, jak bychom tu fúzi mohli dělat. Bohužel, technicky je to nerealizovatelné. Takže problém s konci přetrval a když máme problém s konci, nemůžeme ho vyřešit, tak pak se nabízí Zimmermanovská rada, tak to zkuste bez konců. Vezmeme tu trubku a prostě ji zatočíme kolem dokola,
Nemáme žádné konce, žádný problém s konci nemáme. To je super, ale vystává nám druhý problém. Když se podíváte na ten obrázek, tak si můžete všimnout, že tady jsou ty čtverečky takové menší a tady jsou takové větší. Ale tady to vidět i vzadu. To vlastně znamená, že když si tam představíme ty magnetické siločáry, že v tom vnitřním, nebo podél té vnitřní stěny, to magnetické pole je silnější než podél té vnější stěny. To znamená, že nám ty částice budou putovat a budou se nám hromadit na jedné straně. Takže vyřešili jsme problém s konci, teď musíme vyřešit ten problém s tím nerovnoměrným polem. To se dá vyřešit dvěma způsoby. První, to je přístup, který vymysleli Sověti a který momentálně je teda nejpoužívanější. A to, že vlastně to pole, které máme příliš husté, tak budeme ředit tím, že tady pustíme proud elektrický, ten nám bude generovat magnetické pole, které bude působit proti. Tím pádem dojde k tomu, že ty pole se vyrovnají. Má to jednu zásadní nevýhodu, aby elektrický proud mohl generovat to magnetické pole, tak ten proud nesmí být konstantní. To znamená, že neustále zesilujeme ten magnetický proud, který tam obíhá, což nemůžeme dělat do nekonečna. Takže tento kavák může mít pouze pulzní provoz. Začne, nabíhá a když prostě ten elektrický proud dosáhne nějakého maxima, tak se to vypne a musí se pak jet odnova. Druhý přístup, který používali vědci na západě, tak ten spočívá v tom, že abychom to magnetické pole měli rovnoměrné, tak začneme ohýbat ty cívky a tím, jak ohýbáme ty cívky, tak začneme ohýbat i tu trubku, které to je, a tím začneme ohýbat i to plazma. A když to všechno zohýbáme dost dobře, tak získáme zase homogenní magnetické pole a bude to fungovat. Co se týče těch stelarátorů, tak ty se používaly v 50. 60. letech, pak se od nich začalo ustupovat, protože tyto kamenky měly daleko lepší výsledky. Každopádně dnes zažívají ty stelarátory takový comeback trošku a teďka vám ukážu jeden z nich, to je Mendelstein Sieber X, ten byl zprovozněn 2015 v Pomořansku a tady mám připravený takový videa. Dneska ten internet funguje tak, jak... Jo, tady to je vlastně časozběrné video z té montáže. Takže vidíte zohýbaná trubka, zohýbaná cívka. Ty stelarátory mají oproti tokamakům zásadní výhodu, že vlastně umožňují plynulý provoz. Jo, tím, že tam není ten elektrický proud, který nás nutí ten tokamak vždycky po čase vypnout, tak my jsme schopni ten stelarátor. Zapnout a aby jel furt. Samozřejmě to má spoustu jiných problémů a to je vlastně to, proč nebyly úspěšné zpočátku, protože my musíme navrhnout ten tvar tak dobře, aby to fungovalo. Což v podstatě nebylo možné až do nedávna. V dnešní době díky superpočítačům jsme schopni spustit takové simulace chování toho plazmatu, a díky pokročilým vlastně technologiím obrávění jsme schopni vyrobit i tak zvohýbané magnety a cívky, že můžeme získat návrh toho zařízení. A tady je ta montáž. Co se týče samotného toho návrhu, tak když měli ten model počítačový, ten jim vyběhl z těch simulací, tak museli najít někoho, kdo je schopen něco takového postavit. Což byl velký problém, protože každý z těch dílů, no, vidíte, jak tam pobíhají ty lidi, takže vidíte přibližně, jak je to velké, že to je skutečně ohromné, každý z těch dílů byl vyráběn s přesností na milimetry. No, když to začali konstruovat, tak řešili problém, že nemohli najít žádného dodavatele, který by to byl schopen vyřešit, pak našli nějakou malou sebrovitelskou firmu, která byla schopná vyrábět ty díly s přesností na 1 mm a sváření muselo být prováděno s přesností na 1 až 2 mm. V jaké části to bylo. Takže je to jako daleko komplikovanější přístroj, co se týče té základní myšlenky, než to říkává. Dneska už je to možné, navíc vlastně tím vývojem těchto kamaků, tak vlastně ty stelarátory získaly tu technologii, která byla vyrobena původně pro kamaky, která se dá použít i pro ně. Takže je otázkou, jestli do budoucna nakonec
říkal v tom videu, ale běží to mě dobře. Jo, tady vidíte, vlastně tady to, co tady je, to šedý, tak to je to plazma, jak to teče, a to zelené jsou ty cívky. Takže do budoucna to rozhodně ještě můžou ty stelerátory hrát roli, nejsou úplně vypsané, jak by to mohlo se jevit ještě před pár lety. Už se vám zeptat, kde to bude postavení, kde to je v Německu? No, v Pomořansku, kousek od Rujány. Musím říct, Greifen je to město. Už je to v provozu, už tam vyrobili, už tam zahřáli plazma vodíkový. A tady je ještě potom na těch stránkách, tak budu mít na závěr odkaz, když tak se opak opište, nebo já vám ho nějakým způsobem napíšu. Tak je tady i, že si můžete projít virtuální prohlídku. Já tím nebudu úplně zdržovat, pak jsou tady různý videa, kde tady ty dva věci vám poví, co vlastně, jak to vlastně funguje a nějaké bližší informace. Ale co je zajímavé, je právě pohled dovnitř. Jo, takže takhle vypadá ten vlastní tubus. Až se nám to načte. My máme teďka extrémně pomalý internet. Nevím, jestli to dokáže hýbat, nebo to se načte. No, já se k tomu asi vrátíme časem, necháme tomu čas. A tady už se to... No, i takhle rozostřeně vidíte, že to jako, že ten tubus vypadá. Jo, no, tak takhle se to vypadá vnitř tady, co to je plně, pak bude kolovat to plazma. Jo, to jen tak pro ukázku, no, asi to dneska nemá úplně moc smysl pokoušet. Jdeme pokračovat v přednášce. Tak. No, takže to jsou ty stelerátory. Ten druhý přístup, to je tokamak, to je zkrátka z ruského toroidálna já kamera s magnetnými katuškami. Ale to neznělo úplně příšerně. Myslím si, že moje francouzština je ještě horší. Což česky znamená toroidální komora v magnetických cívkách. Já tady mám další obrázek toho schématu. Tady je vlastně nakreslené to magnetické pole. Jak by mělo vypadat ideálně. Bavili jsme se o tom, že potřeba to plazma zahřát. Takže jak to ten tokamak udělá? První metoda, to je ohmický ohřev. To funguje vlastně tak, že tím, jak honíme to plazma kolem dokola, protože magnetismus sám o sobě není schopen být zahřívat. No, magnetismus nepřidává žádnou energii. Ten je schopen ty návody zatáčet, ale nemění jejich energii. Ale ten ohmický ohřev funguje tak, že když nám to obíhá kolem dokola, tak ty částice se nám sráží. A tím, jak se nám sráží, tak z toho získává, tím se ohříme, tím se získává ta teplota. Co je tady za problém, je, že s teplotou klesá. Což je zvláštní, je to tak, funguje tak víc látek, protože naše jakoby normální každodenní zkušenost je, že elektrický odpor s teplotou roste. Proto taky starý vláknový žárovky nejčastěji praskaly, když se na to vypínač. Protože měli nejnižší odpor, to znamená tam tak nejvyšší provoz, proto to vlákno to nevydržel. Se to ohřálo, tam ten provoz nižší. Ale to plazma funguje přesně naopak, tam ten odpor z teplotou klesá. To znamená, že tady tou metodou my jsme schopni to ohřívat do určité meze. Pak to nefunguje. No, druhá možnost, jak tomu pomoct, je, že my si tady stranou předehřejeme nějaké atomy, pak je musíme teda neutralizovat a potom, co jsou neutrální, tak je vstřípneme do toho reaktoru a tady letí ty nabitý částice a ty si od nich tu teplotu budou brát. To je ohřev předehřátou neutrální látkou a poslední možnost je mikrovlnný ohřev. Jo, klasicky, jak funguje mikrovlnka, tady máme prostě nějaký generátor, anténu a pouštíme tam mikrovlny, které nám ohřívají to látku. Samozřejmě podobně jako mikrovlnky musíme si dát pozor na to, aby talíř nebyl horký, prostudené, ale to už se dá vyřešit. Tak, teďka něco málo z historie. První tokamak, tak ten byl zprovozněn v roce 1958. Byla to sovětská T1, ta je tady na obrázku. Jo, nevím, že to bude.
malý. Tou dobou tyto kamaky se vyráběly právě pouze v Sovětském svazu a v roce 1968 oznámili Sověti, že na tom kamaku asi T3 dosáhli teploty 10 milionů kelvinů, což byl rekord naprosto nepředstavitelný pro tehdejší západní vědu, která pracovala právě s těmi stelenátory a ještě s jinými zařízeními, které se nezmiňoval, abych to tady úplně nevyprávěl několik hodin. Takže se stalo něco velice zvláštního. V roce 68, kdy byla situace poměrně napjatá, tak britská delegace jela do Sovětského svazu, kde jim bylo umožněno nainstalovat tento kamak jejich měřící přístroje a skutečně mohli doměřit, že ta teplota, kterou ti Sověti dosahují, takže to je skutečně těch 10 milionů kelvinů a že to není způsobeno tím, že by, protože ještě oni používali jiný přístroj měření teploty, než používali Britové a Američané. Takže to byla velká odrola, že vlastně ty Britové byly schopni potvrdit ty sovětské výsledky. Zároveň se ovšem narazilo na ten limit toho ohmického ohřevu. Na těch 10 milionů kelvinů už to prostě nešlo. Potom v roce 68 došlo k tomu, že ten přístup na západě se úplně změnil. Všechny stelenátory, které tehdy stály, se začaly hromadně přestavovat na tokamaky, začaly stavět nové tokamaky. V roce 78 se stal držitelem rekordu, co se týče teploty, americký tokamak PAT, což je, to bylo, co to je Princeton, to Pčko. A tam právě přišli s tím ohřevem neutrální látkou. To znamená, že si připravili stranou látku, kterou ohřáli, pak z neutralizovali, vypustili do té komory. A v roce 1979 Sověti postavili tokamak T7, který byl převratný tím, že jako první používal supravodivé magnety, čím byli schopni zase dosáhnout lepších magnetických polí. Potom přichází hon za tou první fúzí a za tím zlomem, kdy ten reaktor bude schopen dosáhnout bodu, kdy výsledkem té reakce je víc energie, než kolik bylo vloženo dovnitř. Soupeřili 4 tokamaky, které mě postupně chronologicky byly uváděny do provozu. Je to americký TFTR, evropský JET, japonský ET-60 a sovětský T-15. Na těch, vlastně, tady kromě ET-60 všechny byly schopni provést tu reakci a rekordmanem je ten JET, ten byl schopen dosáhnout nejlepšího výkonu. Tady je takový graf, který právě srovnává tyto kamaky a jaké teploty dosáhly, takže tady vidíme ten JET, tady je ten TFTR, T15, tady asi až nemáme. Tady je T60 po totální změně, no a ta původní je T60, víte, že je skutečně jako daleko od těch prvních bod. No a co je tady úplně na vršku, tak to je i ten, což je taková největší naděje, co se týče fúzní energie. ITER latinsky znamená cesta a vidíme teda ještě zpátky, jo, 82, v kterou zněli Američané svý tokamak, 84 Evropa. A v roce 86 uzavřela Evropa, Amerika, Sovětský svaz a Japonsko dohodu o tom, že postaví jeden ohromný tokamak, ten ITER, na kterém právě otestuje to, jak by mohlo dojít k tomu, že konečně prolomíme to, že budeme získávat více energie, než už vkládáme. A v roce 86 byla podepsána první dohoda, v roce 2003 přistoupila Čína, Korea, v roce 2005 Indie. Vypadá to, že teď brzy přibude další členský stát, a nebude to velké překvapení, to Velká Británie, protože tím, že vchází se Evropské unie, tak zároveň odchází z Euratomu a její vztah vůči tady těm všem institucím se bude muset nějak vyřešit. Což je třeba zajímavý u toho tokamaku JET, protože ten stojí fyzicky na území Velké Británie. Každopádně začalo se stavět až v roce 2010. Tady úplně nebudu zabývat do podrobností, jsou tam samozřejmě různé důvody, převážně tedy politické, protože jde o to, že tady se vlastně staví
technologická věc, která by měla být příštím zdrojem technologie a žádné energie, a žádný z těch členských států té dohody nechce prostě nechat to know-how těm ostatním. No, všichni chtějí prostě získat takový kompletní know-how, co se týče té fuzní energie. Protože když by ten ITER byl úspěšný a zjistil se zda stavět fuzní elektrárny, tak zase každý, pak už to bude zase, že každý pojede sám. Že? To jsou ty cíle. První cíl je dosáhnout výtěžnosti 10. To znamená, že vyrobíme takovou fúzní reakci, která bude produkovat 10x tolik energie, než kolik potřebujeme na to, abychom ji provozovali. Rekordmané ve výtěžnosti je ten jet, ten má výtěžnost 0,67, což je pořád. Druhý cíl je, že postavíme pořádně velký reaktor, jaký tady doposud nebyl, a ukážeme, že je možné provozovat takhle velký reaktor. Třetí cíl je výroba tritia, kterou v ITERu plánují provádět přímo v tom reaktoru. Vlastně tady, to je ten tubus rozřízlý, uvnitř se honí to plazma a tou reakcí vznikají ty neutrony, které dopadají na ty stěny toho pláště, a měly by tam být právě různé systémy, které budou ty neutrony přijímat a pomocí nich rovnou na místě z lithia vyrábět to tritium, které pak bude dál ten reaktor používat. A předpokladem je, že v roce 2025 by mělo být dosaženo prvního plazmatu. Takhle celý ten komplex by měl vypadat, až to bude dosaženo. Ale je v jižní práci. Na to jsem se mohl dát, to je pravda. Tak, co se týče té technologie, tak základem je tokamák, který má 23 kiloton, měl by běžet, nebo to plazma by tam mělo být udrženo při této 250 milionů kelvinů a jeho výkony 500 MW, což je docela dost. Okolo samozřejmě toho pláště na spoustu cívek, ty cívky jsou chlazeny na teplotu 4 kelviny, protože to jsou pravodivé magnety, které potřebují být neustále chlazené, aby docházelo k pravodivosti. A na výrobu těch cívek bylo použito 100 000 km drátů. Jo, tady jenom pro srovnání. Tady je 150 milionů kelvinů a tady v tom modelu tam už jsou jenom 4. Kousek od sebe. To je největší teplotní rozdíl v celém vesmíru. No, co zatím jako víme, že? Mělo by tam být 840 kubických metrů vákuva a ten kryostat, čili ta válková nádoba, tak ta sama o sobě má objem se všema těma zařízeníma, má 16 000 kubických metrů a měl by tam být tlak nejvýše 0,1 paskalu. Čili největší a nejlepší vákuum, jaké jsme schopni udělat. No, co bude dál, když se to bude? Plán je takový, že 2025 bylo první plazma, 2030 až 2040 se počítá s tím, že jestli všechno vyjde tak, jak by mělo, což se nejspíš samozřejmě nestane, ale bude to už nějak zpoždění, tak by se měly začít stavět takzvané demoelektrárny. Ty demoelektrárny řeší první věc, což je výroba elektřiny. ITER sám o sobě, tohle jsem vám ukázal. Tohle jsou všechny ty fotky, tak ty jsou poměrně čerstvé. Tyhle dvě jsou z února, tady ta je z ledna. Ten ITER ještě pořád, i když vyrobí tu reakci s výtěžností 10, tak nebude vyrábět elektrickou energii. On jenom bude tu reakci provozovat. Takže pořád tam ještě chybí ten krok přeměny té energie, kterou získáme, na tu energii elektrickou. Ale vzhledem k tomu, že tam půjde o to, že ten produkt té reakce zahřeje nějaké médium, nezniše páru, tak roztočí nějakou turbínu a tohle to nám funguje poměrně dost dobře v různých elektrárnách, tak tam by nemělo být úplně jako technologicky nepředstavitelný rozdíl. Každopádně tady to je chladící systém ve výstavbě, který bude muset těch 500 MW se bude muset někam odvíct a nějak uchladit. A tady to je výstavba vlastně toho kryostatu, té komory, ve které bude ten reaktor, a takhle vlastně vypadá v současné době 22. musím pořídit snímky. Takže asi před týdnem takhle vypadala stavba samotné té reaktorové budovy. Takže ty demo
elektrárně, tak teď měl fungovat, takže už to začnou budou vyrábět. Tady je to schéma nakreslený, máme ohromný tokamak, ten vyrábí tu elektřinu, to médium ohřívá nějakou. Nejspíš to bude voda, protože to je nejlevnější, je nejjednodušší. Bude ohřívat vodu na páru, turbína, klasický generátor, chladící věže, elektrárna tak, jak ji dnes známe. Ty nebo elektrárny by měly být schopny, pardon, ty elektrárny by měly být schopny vyrábět to tritium uvnitř sebe. Co se týče právě té výroby tritia, tak právě v tom ITERu už to chtějí zkoušet, ale ten ITER je testovací zařízení. To znamená, že tam mají několik různých způsobů, jak by ty části, které budou právě to tritium, měly fungovat. Mají tam několik druhů oplášťování, není to jakoby jednolitý. Je tam vyloženě, že otestují všechny možné technologie, které se dostaly do nějakého výběru a pak vyberou teda, která funguje nejde. Tím pádem, že se vlastně odstraní tady ty všechny testovací věci a diagnostika, a vyloženě reaktor, tak dojde k tomu, že se zvětší ta výtěžnost. Ale když ty elektrárny budou fungovat, tak pak se začnou stavět fúzní elektrárny. Což se počítá s tím, že první jako fúzní elektrárny by měly být v provozu kolem roku 2100. Takže to už se asi nedočkáme. A jsem to ještě mý. No a co bude teda ještě dál? Když budeme schopni provozovat ty fúzní elektrárny s tou základní reakcí, to znamená deuterium, tritium, tak pak už není zase takový problém postupně přidávat tu teplotu a dostat se na další reakci, což je deuterium, deuterium. Ta má tu výhodu, že už nepotřebujeme získávat to tritium z lithium. Deuterium získáváme z mořské vody, máme zásoby v podstatě nevyčerpatelné, takže reakce dvou deuterií, super, to chceme. Druhá možnost je, že budeme používat reakci deuterium helium 3. O tom se hodně mluví, problém je, že helium 3 na Zemi neexistuje. Ale jsou ho velké zásoby na Měsíci, takže to se počítá s tím, že se postaví doly na Měsíci, kde se bude získávat helium 3, kde se bude provovat na Zem, kde se bude používat v elektrárnách. A právě to helium 3 má tu úžasnou vlastnost, že při té reakci deuteria helia 3 tak už nevznikají ty neutrony, které jsem na začátku. A ty neutrony jsou zodpovědné právě za to, že jak ty neutrony nalítávají do těch stěn toho reaktoru, tak vytváří to radioaktivní látku. To znamená, že tady to je vlastně první z těch reakcí, ono jde samozřejmě jako víc, ale jsou reakce právě, kde dochází k té fúzi bez neutronů. Což je to, co bychom přesně chtěli. Pak odstraníme ten největší problém na to, že vlastně tam máme ty neutrony, které nám způsobí to, že z toho pláště se stává radioaktivní povrch. Takže najednou budeme schopni provádět tu fúzní reakci a nebudeme mít už vůbec žádný jaderný odpad z toho, nebudeme spotřebovat žádné lithium, bude všechno, co jsme si vždycky přáli. Tak a ještě na závěr, abych předešel otázkám, tak tady mám slide o studené fúzi, protože bylo jasné, že jsem chtěl na to někdo zeptat, předešel. V roce 1989 dva vědci Fleischmann a Pons prováděli takový experiment, že prováděli elektrolýzu těžké vody v nějaké platinové nádobě. Klasická elektrolýza je elektrody, proud, rozklad vody. A ta voda se jim začala naprosto nepřirozeně ohřívat. A oni to začali vysvětlovat tím, že tam dochází v té těžké vodě, deuterium, že to deuterium samo o sobě začalo podléhat fúzi a díky tomu se uvolnila ta energie, protože žádný jiný zdroj energie tam nebyl a nebyl tak nikoliv, jsem to zahřál. Vlastně na to čekává i na nějakých přes 50 stupňů. Potom, co oni tady to oznámili, tak samozřejmě spousta ostatních jiných laboratoří se to pokusila zreplikovat, a nikomu se to nepovedlo. No, studená fúze nefunguje. Samozřejmě netvrdím, že třeba přece jenom ty jevy jsou kvantový, všechno funguje s nějakou pravděpodobností. Takže je možný, že tenkrát jenom protože skutečně k tomu nějaký fúzi došlo, ale jestli chceme jako stavět nějaký jako seriózní zdroje energie, tak nemůžeme spolíhat na to, že to jako jednou fungovalo, pak už nikdy.
Jo, ale prostě do dneška pořád jsou jako lidi, co se o to snažejí, hodně se o to mluví, chytají se toho všelací šamani, a když koukáte na Zoom na takový pochybný dokumenty jako já, tak to tam občas jako můžete vidět. Tak jdeme se na plnou fúzi. Samozřejmě jako je možný, že existuje nějaký fyzikální jev, tak neznáme. Ale ne. Tak, do. Za mě vše, tak já vám děkuji za pozornost. Můžeme vyzkoušet to v létě na experimentech? A můžeme vyzkoušet, že to nefunguje. Když se ženeš patinovou nádobu... Když se ženeš patinovou nádobu... Takže jestli máte nějaké dotazy, tak se ptejte. Můžu? Před lety, když byly první zprávy o sovětském Tokama, tak bylo, že tam potřebovali obrovské množství energie, aby vůbec k té fúzi došlo. Že udržet tu kuličku, ty energie, nebo abych to tak řekl, v té obrovské tím magnetem, že se to podařilo jenom po dobu několika, snad desítkách vteřin, nebo tak nějak, ty první to. Když to potom se to podařilo, tak sovětský vedení dokonce chtělo zakázat vůbec tyhle ty pokusy s tokamatem, protože důvod byl, že se to blíží ke zrodu vesmíru jako vůbec a že by se mohlo stát, že by tam vznikla něco podobné jako nová hvězda, že by se to vymklo jako ty kontrole. Je na tom něco pravdy nebo ne? No, jako kontrole té látky je tam tak málo. No, tam funguje ten psychologický efekt strašně moc. No, už půjdeme úplně na začátek. Tam funguje ten psychologický efekt, když se podíváte na tu teplotu, 150 milionů kelvinů. To, když se to řekne normálně mezi lidmi, tak to způsobí paniku, jako všichni začne vykupovat odpory, jako teďka kvůli koronavirus. Ale že, když bych měl tady pinzetu a měl jeden atom zahřátý na 150 milionů kelvinů a železnou tyč zahřátou na 2000 stupňů, tak čím byste chtěl, abych radši na vás šáhnu? Jo, tam ty látky je tolik, že samozřejmě jako jo, ty teploty jsou takový, ale aby mohlo dojít k tomu, že tam vznikne nějaká nová hvězda, tak je potřeba strašně moc té látky. Jo, to, kdyby ta reakce byla taková, že se sama udrží a to, tak už to ráno máme. No, prostě je to strašně těžký vydržet pro nás. A to zároveň ale nám skýtá tu výhodu v tom, že to je taky strašně bezpečný. Protože jakmile to přestane mít ty ideální podmínky, tak se to vychladí, přestane to fungovat a je to vše. Mám dvě otázky. Ta první, jak jsem dělal tu studenou fúzi, tak na tom obrázku jsem dělal jevarovou nádobu, a okolo ní voda, ale levadová nádoba je vlastně ten mozka. Proč tam je ta voda? Popravdě nevím, tady to. Já jsem potřeboval nějaký ilustrační obrázek ke studené fúzi a to jsem bral normálně z Wikimedii, protože tam... Takže to je nějaký schéma, jak se pokoušeli udělat tu... Možná by to chytalo ty elektrony, ty neutrony. Ne, popravdě to ne. A druhá otázka, říkal jste, že helium 3 je na Měsíci, ale helium 3 je plyn. V jaký formě tam je? Tam to může být v horninách a může být i v těch oblastech, protože které jsou vlastně v permanentním stínu. No, samozřejmě otázka je, a ono především bude v těch horninách, protože se mluví o tom, že ty zásoby tam jsou. No, ale to přímo, v jaké formě tam je, tak to se neskoumal, ale logicky mělo být teda to někde. Nějaký komplex nebo něco takového. No to helium je taková potvrda, že se moc neváže, ale nějakým způsobem tam je zachycené. No já jen tak, jako jste řekl, že když to má 150 milionů kelvinů, jak se to může okružitě schladit? To asi neschladí se. Já chápu, že toho je tam málo, jo, ty látky, toho plazmatu tam bude. Nebo kolik toho plazmatu tam bude? Protože 150 milionů se neschladí okamžitě. Jakmile tam bude nějaká nestabilita, jo, v tom reaktoru, tak
umím si představit, že se to rozletí na všechny strany, pro, okamžitě se to protaví ven, jo, a zničí to celé to zařízení a nevím to všechno, i celou tu elektrárnu spálí asi okamžitě. 21 gigajoulů obsahuje 1 litr vody, jo, samozřejmě to je zase zkreslený tím, že, jo, ale když máme tady vlastně, jenom musel spočítat. Ale když se vezmete, že vlastně vy tam máte, ten výkon toho interu je 500 MW. A takže potřebujete, takže by to bylo, ono to se jako vyjde strašně jako směšně málo, jo. Ale toho budou vyloženě jako mikrogramy té látky. Kolik je vlastně jaderné vody? Jeden atom z 6500 vodíků je deutérium. Čili na 6500 litrů vody je to deutérium? Jo, jo, jo. Kdybychom dali vlastně ten litr vody. 6,5 litrů vody je 1 ml, no. V podstatě. 6,5 litrů vody je 1 ml. No, mililitr úplně ne. 6, to by zase ještě musím zhruba přes 2,5 litrů. Proč? V 6500 molech vody je 1 mol deutéria. A z toho bychom se pak mohli odrazit do toho výpočtu, že vlastně, když bychom tady to, když bychom vzali ten litr, podělili to 42, tak dostaneme vlastně kolik je tam jednu sekundu v tom literu, 1,42 na litru, to je litr. To musíme podělit 18, abychom 18 a ještě 6500. Jo, jestli to říkám dobře. Takže to máme nějakých lomeno 100 000, nebo milion, jo. Takže to jsou mikrogramy vyložení. A když máte mikrogram něčeho, co má milion stupňů, tak když se to rozpílí tady prostě kolik, tak máme. Takže to nepocítíme. Já jsem byl tak v Praze, doktor Skála nás tam tehdy pozval po zatmění slunce v Číně, když jsme byli před lety, před 10 lety s důrazem, jsme byli v Číně. A tak nás tam pozval, oni tam právě to PALS, Prague Asterix Laser System, oni tam opravdu ty lasery stahují ten světelný paprsek a vysvětloval, že tam třeba stáhnou jako tu jednu vteřinu světelnou, jako jo, což je vlastně pro 300 000 km do velikosti 5 cm a 5 cm, aby tam vytváří velkou teplotu. Já jsem mu říkal, jako, že bych tam dal roku, co bych, čekej, bych měl pocit, že těch miliony stupňů na té ruce vlka, že bych to nepocítil, protože to je takový časový interval, ta teplota, že vlastně ta pokažka ani nestačí zareagovat. Jo, takže asi je to něco podobného v tomhle případě. Proto tam mají ten tokomat zkušený nedohle. No, ta teplota, to není to, co by vám mohlo nějak ublížit. Tam jde o to teplo, o tu energii, kterou to má. Mm-hmm. Ty energie, tam není za stolik. Jasně, dobře. Takže je to bezpečné. Je to bezpečné. No, to je prostě stejný. No, ta teplota, teplo, to funguje stejně jako rychlost a hybnost. No, když prostě na mě letí rychlostí 200 km za hodinu pírko a navkladák, tak jo, je to stejná rychlost, ale efekt je úplně pozitivní. Ještě někdo má nějaký dotaz? Tak jestli ne, tak já vám děkuju za pozornost. A jestli je počasí, tak za chvíli neon začíná, za minutu nám začíná večerní pozorování, takže když jsme šli sem, tak pro měsíc jsme musí vidět třeba dvoře. To je pravda, to bylo vidět, takže pokud ještě tady chcete zůstat, vstupenka vám platí na přednášení a pozorování.